Rožmberkové, rod českých velmožů a jeho cesta dějinami, unikátní výstava, Valdštejnská jízdárna v Praze. Neopakovatelná příležitost setkání stovek jedinečných uměleckých děl, historických dokumentů, artefaktů z hradů, zámků, galerií, církevních a soukromých sbírek, měst a obcí se znakem růže. Setkání s dědictvím rodu prvního po králi. Setkání s dějinami, mocí, krásou, velikostí. Setkání s Rožmberky. Praha, Valdštejnská jízdárna do 20. srpna 2011. Pořádá Národní památkový ústav ve spolupráci Národní galerie v Praze a Senátu Parlamentu České republiky. Rožmberkové.